Dobrý den, vítám vás u videa, které vzniklo v rámci projektu Grow with Google. Pomáháme Česku a Slovensku růst. V tomto projektu se snažíme ukázat malým a středním podnikům, jak přenést svoje podnikání do online prostředí a následně třeba je exportovat. Jmenuji se Martin Svoboda a v Google se věnuji exportujícím firmám a startupům. V dnešním videu se podíváme už na ten krok 2. Tedy proč přemýšlet o exportu, jak si udělat rychlý průzkum potenciálu nového trhu a na co dalšího si dát pozor při exportu. Rovnou se pojďme podívat na nejčastější důvody, které vedou k úvahám o exportu. Může se stát, že vaše konkurence už dávno exportuje a díky tomu realizuje daleko větší úspory z rozsahu. Nebo prodává daleko větší objem zboží a díky tomu je schopná si domluvit s dodavateli lepší podmínky, které je schopná promítnout do ceny pro spotřebitele, což vás na trhu znevýhodňuje. Další hrozbou můžou být nové společnosti vstupující na trh. A to nejenom startupy, které rostou z ničeho, ale i velcí zahraniční hráči vstupující na trh, ve které vy máte nejsilnější pozici. Dalším důvodem, proč exportovat, je to, že je to pro vaši firmu skutečně strategické a pomáhá vám to diverzifikovat riziko. Naši čeští a slovenští klienti to již vědí a celá řada z nich již exportuje. Ale když si promítneme exportní investice našich firm do této mapy, uvidíme, kam směřují nejčastěji jejich exportní kroky. Dobrou zprávou pro potenciální exportéry je, že spotřebitelé na evropských trzích jsou připraveni nakupovat ze zahraničí. Učil jsem si výzkum společnosti Statista, který říká, že 51 Čechů již nakupuje ze zahraničí, na Slovensku je to dokonce někdy na úrovni Norska zhruba 65 Pojďme se tedy podívat na to, jak si vybrat vhodný trh a co je potřeba brát do úvahy. Cesta k exportu může být velmi jednoduchá. Stačí jen přeložit web do nového jazyka a můžete to spustit. Ale pokud to skutečně myslíte s exportem vážně, je potřeba si dát pozor na více věcí. My je na základě zkušeností úspěšných exportérů dělíme na tři kroky zvolit vodnou strategii pro vaši firmu, nastavit správně všechny procesy tak, aby odpovídaly zvyklostem nového trhu a dát o sobě vědět potenciálním zákazníkům na novém trhu. Začněme s plánováním strategie. K tomu je potřeba vědět, proč vlastně chcete exportovat. Má vám to pouze zvýšit celkový objem prodejů? Nebo chcete ovládnout svou vertikálu na novém trhu? Proč jste si vybrali právě danou zemi a trh? Je to proto, že na ní není konkurence a vy budete první? Nebo naopak je tam o zboží, které prodáváte již nyní velký zájem? Budete si v zahraničí řídit všechno sami? Nebo budete spolupracovat s partnerem? Nebo dokonce francízovat? Jací jsou tam konkurenti? A co jsou jejich hlavní konkurenční výhody? Jak budete tuto expanzi financovat? Toto jsou všechno otázky, na které je potřeba si zodpovědět při tvorbě exportního obchodního plánu. A odpovědi na tyto otázky si samozřejmě můžete zkusit vygooglit. Ale my jsme chtěli, abyste měli co nejvíce podkladů pro informované rozhodnutí na jednom místě. Proto vzniknul nástroj Market Finder, který sice zatím není dostupný v češtině a slovenštině, ale věřím, že jeho anglická verze vám pomůže najít odpovědi na otázky, které máte. Thinking about expanding your business abroad? Google's free Market finder tool can help you get going. Just start by telling us a bit about your business, and we'll recommend the most valuable export markets for you based on your goals. You'll also discover key insights about each one, like how much people earn on average, how often they go online, or even how many monthly searches there are for your product or service. Plus, you can get advice from real experts on everything from taking payments and localizing your marketing. To hiring the right people and navigating tax and legal laws. Market Finder can also help you create a global marketing strategy. For example, with tips on how to take your website global, helping international customers find you online, and measuring your success. Find new customers abroad and take your business further with Market Finder. Otevřete si tedy prosím Market Finder a do textového pole zadejte webovou adresu vašeho e-shopu. Market Finder se na ní podívá a nabídne vám oblasti či vertikály, které na něm vidí. Ty si můžete následně manuálně upravit, tak aby vám doporučil nejzajímavější trhy pro vaší expanzi. Zde vidíte příklad, jak to může vypadat. 34 milionů měsíčních vyhledávání vaší vertikály ve Velké Británii a 67 milionů ve Španělsku. Vedle toho ale průměrná cena za proklik je vyšší ve Velké Británii, za to složitost vstupu na trh se tam zdá být výrazně nižší. Dále zde máte informace o průměrném disponibilním příjmu domácností. Po rozkliknutí každé země najdete informace ve větším detailu ve všech těchto kategoriích. Statistiky z vyhledávání vám napoví více o existující poptávce na trhu a aktivitách konkurence. Snadnost podnikání vám řekne víc o legální straně obchodu, disponibilní příjem o bonitě cílové skupiny, ekonomický profil země se dívá na vztah mezi importem a exportem, nákupní chování zákazníků vám napoví o tom, jak o sobě nejlépe dát vědět. Profil země zahrnuje například i logistickou obslužnost. V momentě, kdy si vyberete trhy na expanzi, je na čase přistoupit k analýze konkurence. Co by taková analýza měla obsahovat? Ke každému z vašich konkurentů je dobré připravit si takovýto přehled, kde máte jasně uvedeno jeho jméno, krátký popis, jak kde působí, v čem je vám podobný, v čem vám není podobný, jaká je jeho unikátní konkurenční výhoda a případně jakou velikost trhu zajímá. V momentě, kdy už znáte trh, na který se chystáte, i svou budoucí konkurenci, tak je čas si nastavit zrcadlo a podívat se na svou analýzu vlastní firmy. Jaké máte v kontextu trhu a konkurentů silné a slabé stránky, které příležitosti se budete snažit chytit a na co si dát pozor. V dalším kroku, kdy tedy máte vybrané trhy s analyzovanou konkurenci a v jejím kontextu připravenou svod analýzu vlastních aktivit, můžeme začít stanovovat cíle, které by měly být smart. Tyto cíle by tedy měly být dostatečně specifické, měřitelné a motivující, dosažitelné, realistické a načasovatelné. Když projdete všemi těmito kroky, tak tím máte připravenou strategii. Společně se tedy můžeme vrhnout na operativu a nastavení fungování vašeho e-shopu v zahraničí. Témata, nad kterými byste se ve svém Go-to-Market plánu měli zamyslet, zahrnují: jazyková a grafická lokalizace vašeho e-shopu, nejčastější lokální platební metody, standardy péče o zákazníky, například je potřeba mít člověka na telefonu, nebo stačí možnost komunikace přes formulář či chatbota, jaké jsou zvyklosti v době a způsobu doručování, nákladová náročnost nového trhu a legální specifik lokálního trhu. Pojďme to tedy lokálním potenciálním zákazníkům udělat co nejsnažší. V tento moment bych vám rád představil i další nástroj, který je vám zdarma k dispozici. Google Trends. A jak vám může pomoci právě s lokalizací? Tak například, máte v názvu svého e-shopu přímo slovo e-shop? A myslíte, že online obchodu se všude na světě říká e-shop? Pojďme se na to podívat. Zde vidíme, že za posledních 12 měsíců v České republice je slovo e-shop zadáváno do vyhledávání skutečně mnohem častěji než sousloví online shop. Co se ale stane, když přestaneme omezovat tato data pouze na Českou republiku? Četnost hledání se prohodí. Dokonce je zde vidět, že jen v několika málo zemích je e-shop častější používaný výrazem, zatímco celosvětově daleko převládá sousloví online shop. Ale zpátky k dalším krokům plánu na expanzi, se kterými může pomoci Marketfinder. Zde chci zmínit hlavně dvě: lokální platební metody a preferované metody doručení. Po tom, co jste si v předchozím kroku vybrali země, na které se chcete zaměřit, vám Marketfinder umožní porovnat nejčastější platení metody v těchto zemích. Zde vidíte, že i například sousední a zdálevě tak podobné trhy, jako je Belgie a Holandsko, se v podílu platby kartou výrazně liší. V Holandsku je to 24%, v Belgii 50%. Což může znamenat, že pokud váš zákazník nenajde svou oblíbenou platební metodu na vašem e-shopu, takže od vás nakonec vůbec nekoupí. To samé a říct i o metodách doručení. Zde bych upozornil hlavně na rozdíly ve využívání předání zboží v partnerských prodejnách, které, jak vidíte, ve Skandinávii převažují, ale v Německu prakticky neexistují. Máme tady připravenou strategii, víme, jak upravit svou operativu a je na čase o sobě dát zákazníkům na novém trhu vědět. Dále se musíte ptát, bude třeba váš produkt pro nový trh nějak upravit a jakými způsoby jej budete prodávat. Budete ho prodávat pouze sami přes vlastní e-shop, či přes rovnávače, nebo dokonce přes partnery. Jakou budete mít vlastní komunikační strategii? A s tím opět může pomoct MarketFinder. Již víme, že zde můžete najít data o spotřebním chování na nových trzích. Další sekce vám řekne více přímo o chování ve vyhledávání ve vaší vertikále. A vy tím můžete upravit jména a popisky produktů na vašem webu a klíčová slova, na které budete chtít inzerovat. Více o komunikační strategii na domácím i e exportním trhu se dozvíte na našich dalších kurzech v rámci programu Grow with Google. Prošli jsme si tedy již témata. Jak vybrat vhodný trh na expanzi, podle čeho připravit vhodnou strategii, dále na co si dát pozor, abychom byli v nové zemi relevantní a měli správně nastavené procesy. A víme, že tam bude potřeba dát o sobě potenciálním zákazníkům vědět. To je tedy pro dnešek vše. Věřím, že vám toto video pomohlo pochopit, proč je export tak velké téma a v čem by mohlo být zajímavé i pro vás. Přeji vám hodně štěstí ve vašich exportních aktivitách. Více užitečných zdrojů a informací pro firmy naleznete na stránkách www.growwithgoogle.cz lomeno pro firmy anebo www.growwithgoogle.sk lomeno pro firmy. Děkuji za pozornost.